Ich kenne Frankie schon über 30 Jahre. Er macht bei uns tiptop Musik in allen Bereichen, in sämtlichen kleinen Lokalitäten, in Amateurbetrieb bis zu Bandauftritte. Immer top Country-Musik, Pop-Musik von der neuesten Oldie. Nur keine Schmuddelmusik. Keine deutsche Schlager. Nein, das nicht. Did you ever turn and talk about it on the radio? Did you try to read around it on the lawn? You did it twice as I just said, I heard it all before. It's like a shovel all over. The voice is running, starts with a whisper, like a dance before. Day by day, we come dead and dying, shiver from this home. What on the twirls keep this for? Did you try to talk about it on the radio? Tak ahoj, ahoj. Taky ahoj, no. Já jsem si pozval Fandu Ženíška, protože Fanda je jeden z táborských muzikantů a vlastně stal se takovou legendou. Ježiš. A já bych se chtěl zeptat na to, jak vlastně v tady táboře začínal s muzikantstvím, jestli si začal na no nějaký tak nástroj hudební, že jo? Takový ten začátek. Jasně. Ten byl jaký? Začátek byl takový, že ve 12 letech jsem sundal tátovi kytaru, tenkrát starého Gibsona ze zdi, a začal jsem těma krátkýma prstama to zkoušet. No, protože jsem byl ovlivněný vlastně Svobodná Evropa, tyhle ty rádia zakázané vysílali Beatles v té době a Stony a Birds a tyhle kapely, a to mě tak nějak nakoplo, takže jsem začal drhnout starého Gibsona akustického, přičemž bylo to těžký, nějaký starý struny, který nezněly, ale tím jsem vlastně dostal tak nějak takovou tu, do sebe tu šťávu a začaly i ty mozoly růst na prstech, a tak jsem drhnul teda backlight hlavně, to byla začátek. Já jsem nikdy do solový kytary nešel, protože já jsem upřednostňoval vlastně svůj hlas tím, že se doprovodím na tu kytaru, což je ideální spojení. Jo, a jak jsi se učil? Chodil jsi na hudebku nebo chodil jsem do hudebky, ale většinou samouk. Jo. Takže hudebka, jo, ty základy samozřejmě ano, ovšem to nebaví teorie, někoho baví teorie, že jo. A tak jsi chodil na někoho koukat určitě, že jo? Samozřejmě tenkrát byli v táboře už dobrý, výborný muzikanti, včetně mýho i nynějšího kolegy, který bohužel v současné době nehraje, Karel Berka, že jo, kapela Kings. Mm-hmm. Potom byl váš první záznamovej Karel Kobliška, Honza Vacík, to už byla ta mladší generace, ale Jiskra Pal, tam zkoušeli kluci. Tenkrát byla, já už nevím, jak se jmenovala ta kapela, ale ty měli ve dvoře prostě zkušebnu tam někde. No to byla Jiskra. Jiskra, no. A tam prostě dřeli chlapi, no. Takže
to mě nakoplo a jel jsem po svých prknech. V 15 letech jsme měli školní, jako všechny tyhle ty začátky byly ve škole, že jo? Jak jste se jmenovali? Kapelu. My jsme se jmenovali Breakers. Breakers. Tenkrát se to smělo i anglicky, to byly 66., 4., 5., 6. rok. To už jste někde vystupovali? Jako no, veřejně? Jenom ve školních. Ve škole? No, ve škole, no. Takže tělocvična, jo, a tak dále, no. A Breakers, což jsme si jako našli, což v angličtině znamená rušitelé klidu. Tak a potom po škole vlastně jsme začali hrát už i na Střeláku, když byl takový ty akce, co už pořádala škola, sběr léčivých byly na takovýhle věci, to už jsme si půjčovali i profibicí od Petra od Týpky tenkrát a tak dále. A to pořád jste byli Breakers. Mm-hmm. Pořád Breakers. Breakers, no. I přičemž to nebylo někde plakátovaný a tak dále, takže to bylo v pastě jenom v oblasti našich kamarádů školy. Takže aparaturu jste měli svoji? Jsme si půjčovali různě. Jo. Různě. Něco svýho, ale většinu. Když šlo o něco, tak trošku lepší cajk nám půjčovali Atlantici. Aha. Protože paní Votýpková, matka Peti, byla ředitelka 5. ZDŠ a organizovala tyhle akce s námi. Ty jsi chodil do 5. ZDŠ? Ano. Jasně. Ano. Na Gimpl, no. A paní Votýpková, ředitelka 5. ZDŠ, matka Petra, zajistila, že nám Atlantici vždycky propůjčili. No tak to už jste mě hrali na dobrý nástroj, že oni v té době už byli dobrý, už že jo? Byli, no, už byli, no, už měli, už takový, měli. Jako, že slavný nevím, skoro. Já vím, že Peťa měl trovy bicí a to byl nějaký NDR nebo polský, já už nevím, trovy, no. A na ty jsme hrávali, no. Takže kytary jsme měli svoje, mikrofony a aparát jsme měli půjčený, tak nějak. Takže to byly ty začátky. No potom už to začalo být v těch 17, už jsme jeli pod názvem Kati, Hangman. A to už jsme hráli i plakátovaný akce, to znamená Čelkovice lázně, ještě starý, kde všechny kapely začínaly, včetně Atlantiku a tak dále. Honza Vacík, Zdenek Tvrzů, všichni tam hráli. A pak na Olhoře nad lázněma v Pintovce, tam je takový ten amfiteátr. Už tenkrát jsme tam hráli vždycky čaje v neděli. Tam byli Mravenci, my a spousta kapel se tam střídalo. A jako Kati, Hangman teda. Kati, no. A kdo tam s tebou hrál? Jaký? To byl Jarda Vrtiška hrál kytaru, Milan Novák u basu, Jarda z Čelkovic, Jarda, my jsme mu říkali Činčila, Mareš na bicí, do dneška hraje takový akce svatby a tohleto. A Pepík Henkun solovou kytaru a já jsem zpíval. Hlavní jako zpěv jsem dělal. Pamatuješ se ještě ty spolužáky z té skupiny? Jo, Breakers? Jo, Breakers, tak to byl. Tam byl můj brácha, Jirka Ženíšek. Aha. Pak tam byl Pepík Škodu, ten je z Brna, ale dneska v shodou okolností je v táboře. Protože on chodil s bráchou do třídy, takže a na bicí už nevím, jak se jmenoval ten člověk, fakt to už je, to byl 64 až 660. rok, to je šílený. Ale jo, tak ty lidi... Pokoušeli jste se vymýšlet nějaký vlastní písničky? Jo, ale já ti z toho nezahraju ani hoří, nepamatuju. Ani hoří. Dobře, a s těma katama teda, Kati. No. Jsi říkal, okolo toho 17. roku. Tak, to bylo. A jak dlouho asi? No, do vojny v podstatě. Ale tak jsem na vojně jsem samozřejmě hrál taky s kapelou. Ale tak to jo. Bylo všechno Moraváci, ne? Uh-huh. To jsme hráli v oblast Třebíčsko. Já byl na vojně tam náměš na Toslavou. Tam jsme si udělali kapelu, která do dneška ještě funguje. A občas tam zajedu si zadžemovat s nima. Jo, takže to takhle pořád funguje, ano, jo? Tam se hrajou festiáky, za Třebíčí je velký fotbalplac, takový hřiště a tam hrajeme festiáky každý rok, no. A jsou tam tisíce lidí, tam se sejde 6 kapel, každá má blok hodinový. Uh-huh. A jako hosti tam jsou třeba synkopy, tam hráli a tyhle ty kapely. Ano. A po vojně? Po vojně, no, po vojně jsem... Jsi se vrátil do tábora? Do tábora v 72. A 2. Jo, jistě. To je strašně dlouho. No a pak jsem chvíli jako tápal a jednoho krásného dne mi oslovil Jirka Peltánu, známe, no, jo, nebo Štík. Kamarád, muzikant dobrý, dobře zpíval, hrál basu a on tenkrát mi dal tak nějak jako lano
k Heřmánkovi tanečňáku. Vráťa. Orchestr Vráťa. Ano. Tam byl Lumír Slabejch samozřejmě, jako solový zpěvák. A ty kluci Tomáš Čaušev, kytara a tak dále. No a že by potřebovali, já už v té době jsem makal na anglickém repertoáru a tak jsem tam zaskočil párkrát na zkoušku a jsme se dali tak nějak dobře dohromady a repertoár jsme si udělali. Něco zpíval Lumír Slabejch samozřejmě svoje v češtině, já zaskočil v angličtině a byly tam i dechová sekce a rytmika dobrá, že jo, mladej Vráťa Heřmánku hrál škopky, klávesy, ten hrál i Pepík Šechtický na klávesy, anebo pan Heřmánek, otec vlastně. Takže se tam sešli dobrá kapela a udělal se repertoár. My jsme hráli plesy a takovýhle akce na Střeláku hlavně i okres, já nevím, jezdili jsme mimo tábor. A... To já se pamatuju, to byly i taneční, že jo? Ano, taneční se hráli, jaký... Výuky, tak, no. To no a potom vlastně jsme se tak nějak dohodli v pěti lidech, že si uděláme jako Big Beatovej. Jako, ne Heřmánek už jako komplet, ale že si uděláme pětku, kde se budou hrát už naše, co si vybereme, náš repertoár. Takže tam byl Jirka Peltánu, zůstal jako basa, Vráťa junior na škopky, na klávesi tam byl Láďa Šenů ze Soběslavy, kytara Jirka Šáků, bývalý z Atlantiku, Boža. A ty? A já dvanáctku, akustickou a zpěv. No. A pak no, začali jsme hrát jako odnož orchestru, a pak se odevřel Palcát a tam jsme byli jako první kapela, která nastoupila jako už profesionálně. Hráli jsme kromě Pondělka každý den půl roku. Od prvního dne odevření Palcát. To jste si udělali, ale už jde název, už jsme měli Konstelace. Konstelace. Ano, Konstelace a pak jsme repertoárově jsme se vlastně podřídili publiku. Takže Palcát byl tenkrát v té době in, tak se narvaný večery a takže tam jsme si udělali dobrý jméno. V 76. jsem udělal profiskoušky a v 78. přijel pan Ploner z Innsbrucku, manažer, který má, nebo měl v té době 200 profi kapel v Rakousku a scháněl záskok na zimní sezonu, nějakou kapelu. A přijel do Palcátu na doporučení Prago koncertu, udělal si takovou nějaký cesták a naposlouchal, ale říká, chlapi, já vemu jenom kvartet. Tak teď. A ty vás bylo pět? Nás bylo pět, no tak já jsem samozřejmě vystoupil z toho vlaku. Ty jsi tam nejel s nima? Nejel, protože, že jo, tak já jsem hrál dvanáctku, backlight a hlavní zpěv, jenže tam bylo zpěváku dost, takže mě ani, jako, jo, záskok tam za mě byl samozřejmě. Tak první výjezd udělali chlapi ve čtyřech, já jsem samozřejmě nepřestal s muzikou a dostal jsem se do kapely Jirky Číšku, to byli bývalí Rebels z Prahy. No, oni po nás naskočili do Palcátu a já jsem s nima začal hrát. Hrál jsem s nima asi 2,5 roku, jak Palcát, tak jeho český kraj, Budějice, u Švejka jsme hráli hodně a tak dále. Takový ty noční podniky jeho český. No a pak jsme dostali angažmá do Rakouska s tou kapelou. Tam jsme se prostě tak nějak chytli, hrali jsme festák. To byl tenkrát třídenní festák, tam jsme hráli. Jako ta kapela se jmenovala kapela jak? Kapela se jmenovala tady ta City. Aha. To je Jirka Čížek, Tonda Vyběra, Hradec Králový, Česká Lípa, Milan Roudnický, Evžen Postávka, Škopky, ten je v Německu a já. A tohle je fotka z Jindřichova Hradce, Hotel Grand. Pamatuju naprosto přesně. Dobře. Tak tyhle kapela, asi 2,5 roku jsme fungovali. City. A jednou takhle tam přišel Karel Berka, já ho znal z tábora, že rozumím, ještě s bubeníkem, s Alex Reynolds se jmenuje, z Pardubic, a začínali stavět kapelu zase pro Rakousko. A Karel mě si pozval... Počkej, Karel byl v těch Kingách, ne? Kings, no, ale oni už tak nějak chtěli omladit. Že Míra Kolář už zpíval tenkrát v Savoji, s Atlantikama a tak dále, už se to tak nějak promíchalo. No a takže mi dali lano, hele, stavíme kapelu,
repertoár máš, ale potřebuju, aby si hrál basu. Já jsem ty jsi uměl na basu? Ne, já jsem basu nikdy nehrál. Kytaru, že jo? Tak dobře, tak jsem začal učit basu. Se zpěvem samozřejmě synchron. To je o něčem jiným, že jo? Basa jde dolů, ty zpíváš jinde. Dobře, ale tak to byly pár bezesných nocí a motivace a jsem se to naučil a vyjeli jsme do Rakouska a od té doby vlastně pod Ploner jsme hráli hrozně dlouho let. A to jste se zase museli jmenovat jinak? Hans. To jste byli Hans. To je ono. Hans Hourpse? Hans, ano. To byla ta druhá, no, Hans po City. Jo. Takže tady, jak vidíš, Karel Berka, Fišák nahoře ještě, jo. Tady dole jsem já, to je Míla Kašpar, klávesy, už je taky nahoře. A Saša Reynolds, Pardubic, bubeník. A jako profici už jsme hráli. To fungovali jak dlouho asi? To, jako Hans. Do 85. Pak přišel Ploner s návrhem jako frontmana zpěvačku. Prodejnější, že jo. Tak jsme si vzali zpěvačku z České Lípy, tu nám dohodil Milan Rovnický, tenhle ten, co už se mnou hrál v kapele City. Říkal, chlapi, mám dobrou zpěvačku, zpívají, hraje ta kapela, jsou z Prahy a hrajou v Lipsku. Jeden den jsme měli volný, jak jsme se tam rozjeli podívat, samozřejmě se nám zpěvačka i vizážně, i hlasově líbila, tak jsme jí dali lano, samozřejmě neřekla ne, protože místo NDR jezd do Rakouska nebo do Švajcu, to je jiná opera. V té době to bylo tak. No, tak jsme ji koupili a od té doby jsme... Vy jste hráli i ve Švýcarsku, jo? I Švajcu taky, no. Několikrát, Cermat až u dole pod Matterhornem a tak. A jinak tady v oblasti... A to pořád jste byli Hans. Hans, ale ne zpěvačka už. S jejím nástupem nám Ploner doporučil změnit jméno Black Flash, černý blesk. Že ona byla tmavá, aha, ne jako úplně, ale... Takže Black Flash. Na zdraví, zdraví. No, ještě bych měl tady kolegu, mám dát teda v první ruce v práci, takže symbolicky, jo, má, dobře. I need a key to be last night. And she cried over and over. Oh, daddy, I love you, you know what I think. It's the moonlight. She felt so fine when she looked around. And she mocked, oh, daddy, move on. Tak, na zdraví. Ahoj. Ahoj. Po našem prost. Prost, prozit také bylo. Prozit to je hochdeutsch, ale prost je v Rakousku. Tak, to je kratší. Zubol. Zubol. Tak jo. Mám v kapelu ve Štajeru v Rakousku, taky pětičlenou se zpěvačkou. Taky hrajem tam v té oblasti a potom ještě hraju většinou teda buď v duu, anebo sám. A když duo, tak buď s klávesákem, anebo moje dcera Linda. Kde mám tady? To jsem viděl. To cédo. To je moje dcera Linda. Máme spolu repertoár podstavený hlavně na jejím hlase. A já zpívám do toho druhej. Takže to jsou tyhle ty současné akce. Já se pořád tam na ty vlastní písničky, jo, protože to mě zajímá, jako, nebo samozřejmě každý, jo. Mi dává. Jestli jste vydali nějakou nebo nahratou doma někde v šuplíku, máš nějakou svoji vlastní? Já mám nahrávky z Budějického rádia ještě za totality, když jsme hrávali u Švejka, tak tam kluci z rádia chodili jako hosti a měli jsme párkrát frekvenci v rádiu Budějickém, když nám třeba texty psal český Pavel Lohonka Žalman. Ano. Ten nám otextoval, aby to šlo do médií. Angličtina tenkrát nebyla žádoucí, tak nám psal texty v češtině. Tak třeba, já nevím, ty nahrávky jsou možná někde v análech tam v rádiu. S kterýma muzikantama jste to byla kapela City. S těma City jste nahrávali v rádiu Budějovicích. Ano. No. Hrál jsi se spoustou kolegů, který hodně. Samozřejmě muzikantů, ale máš nějakou takovou... Jestli jsi s někým hostoval, nebo někdo hostoval s váma. Jako Stars nějaký? No takový známější samozřejmě, no, Stars, no, by se to dalo no, říct. No tak z českých skoro ne teda,
No, pamatuju si už Vejka, když jsme jamovali se třeba se Milan Chladil si tam zaspíval s náma solo. Jo. Oni vždycky, když, jak to bývalo po divadelních představeních, tak herci a umělci chodili do baru samozřejmě. Skončili ve 22 hodin produkci a šli do baru. No a my tam hráli, no tak Milan prostě se nenechal dvakrát přemlouvat a šel na pódium a zaspíval třeba I Can't Stop Loving You, ze známých důvodů v češtině. Známá písnička. A I Can't Stop Loving You si dal s náma v angličtině na baru. A kdo ještě teda? Milan Chladil pak tam, si, pak tam byli Plavci, Rangers, Rangers a Michal Tučný s Fešákama. A to nás bylo na pódiu, nás pět plus jich pět. A oni byli samozřejmě urostlí hoši, tak jsme se tam takhle tlačili. Šílený. No a jinak ze zahraničních, tak to jsme hráli v Rakousku, v Alpách, v Telfsu. Tam třeba Udo Jürgens si s náma zahrál na klavír. No. Takže takovýhle lidi, no. Udo Jürgens s váma, jo? Ano, ano. Jako prostě záskok. Ne, no a já teda vím, nebo víme, že ty máš rád kapelu Smoky. Máš hodně písniček od Smoky, jsi na to specializovaný. No, jak jsi se k tomu, jako no, těm Smoky zrovna? Zrovna, když jsem začal dělat profi muziku, tak jsem si říkal, měl bych mi nějaký ksicht, nějakou lineu. Jak, aby mi to hlasově sedělo. A tenkrát byli, že kdo stavěl hitparádu? ABBA, Smoky, Slade. Jo. Takže jsem říkal, dobře, tak Smoky. A byla to líbivá muzika, byly tam vokály, což kapela uměla, nebyly tam žádný zvěrstva, jako co se týče heavy music. A bylo to stravitelná lidová, pro lidi, jako rozumí, který rozumí muzice, tak to bylo stravitelný, tak já jsem šel po tomhle prkně, načež jsem na sobě makal tak, abych ten hlas se přiblížil tomu Normanovi, i když to v životě nebude, to je jasný, to zůstanu na zemi, ale cítím se tam jako doma, tak nějak. No. Sešel jsi se s nima někdy? Jo, ale osobně jako moc ne, v Baden-Baden v Německu jsme hráli v jednom lokále. Oni hráli od 10 večer do nebo od 8 do 10 koncert a my po nich nastoupili od 10 do 4 rána. Hele, já jsem někde slyšel, že jsi zpíval také s Marilou Rodovič. Jo, to ale to jste zpívali spolu, prej. No, no. Jo? Mexican Girl. Od Smoky jsme spolu zpívali. Zase Smoky. No. Ona uměla i text, takže přišli, měli koncert v divadle a po koncertě přišli na bar nahoru a tak jsme začali jamovat a nalila flašku vodky v ruce, stála vedle mě a tak zpěvaj. Tak jsme jeli Mexican Girl, jeli vlastně spolu. Ještě kdo tam byl z těchto známých? Jo, Vesolia Rebiata, ruská kapela a hráli na náš aparát. Jsme jim udělali bloka, ale ty chlapi, no profi muzikanti, přičemž oni nesměli anglicky samozřejmě veřejně a ten bubeník mi říká, jak je to možný. V divadle bylo 8 lidí do pauzy, vojáci, a po pauze ani noha, my tam hráli. A tady máme aplaus. Já říkám, protože máte jiný repertoár tady. Kytare, začínal jsi s tou Jolanou, jsi říkal z toho Gypsna, ten těžký. Ano, ano. Navíc na trénování. To byl Lubovej, no. Jaký máš kytary nějaký? Mám. Jenom tady tu jednu, no tak to vidím. Ne, to je Fender Stratocaster, to je dobrák. Pak mám ještě různý, mám Takamine, model Bruce Springsteen, to je akustika, elektroakustika, velká Lubovka. Pak mám Crafter americký, to je elektro, plus má to luby, ale ne silný. Dá se to hrát teda jedině přes Marshalla nebo tak, ale je to elektroakustika, takže tam si volíš buď zvuk snímače, anebo pick-up z bedny. Jaká z nich byla nejlepší z těch kytar? Takhle. Co jsi měl podle, někde? No, podle toho, co hraju za žánr, nebo kolik hodin hraju. Když hraju celý večer, třeba v Rakousku 4 hodiny durch, nebo 5 i, tak si beru měkkou na dohmat. A když hraju třeba koncertík nebo hodinu, 2 hodiny, tak si beru buď akustiku, to tak kamine, to má zase silnější struny na dohmat, anebo toho Craftera. No.
Ale tohle to je celovečerní záležitost, to jako v pohodě. Na to se dá. Tak a teď současná doba. Teď jak co a kde vystupuješ nebo máš nějaký angažmá? No, většinou hraju teďka už ne přes agenturu, protože ty už to odpadlo opravdu. Ty manažeři už buď DJ nebo ale neutral jako one showman. A takže když hraju sám, tak si to hraní obstarávám sám. Děkuju Frantovi, že přijal naše pozvání. Já jsem si s ním strašně rád povídal. Franto, já ahoj. Děkuju taky. Přeju ti, jak se ti hodně daří. A zase mám někdy příště. Mám taky, chlapi. Určitě. Čau, ahoj. Díky. Yes, the music is really well and natural today. I had her excited. And she looked at me with her down eyes. So she whispered, hasta la vista. Mám takový překvapko, ono předpokládá, že jsou hlá. No to by to. Tam někdo uvidí. Maria. Byl by ho Milan Galán, který vyklízel garáž. Ano. Já už ho mám asi 30 let. Já ho sám nemám. Tě jsem ho nevyhodil nikdy. To se kladím. Míla Kašpar Neboštín. No. Saša Reynald z Pardubic. Vicí. Kája Berku, mladej kluk. Oni jsou tady podpisy, ale už jsou dvě. No, Mexican girl, don't leave me alone. I got a horse, speak and see song. It'll be a ship, believe it to be here and now.